Oh, shit. Já! Já! To není krev! Jajajajajajaj! Ajajaj, už toho mám dost! Do prdele práce! Tyve, to není normální, ale... Bejdej! Nekoušet, to? Ne! Ne, jdi do prdele s tímhletím! Ty krámo, já to mrdám, vole. Na co? Všechno jo, druhé máš tamhle, tu si vem, vole. To si beru hned. Na, ti seru. To ti je ne. Jo, prdele. Ať, ať. Jaj. Ježiši, pavouk, jak chodím v lese, pojď. Ne, ne, ne. Dobrý, už přelez. Já tě otasím. Kubo, ne, pojď ven, ty vole. Ty vole, to smrdí, to smrdí. Marcele, vymítám.